Excuse me, dobrý den, máte rhododendrony? Čau, papagaja. Ahoj. Čau, čau. Kapibara. Kapi je happy. Ahoj, babu. Jsem happy feet, kámo. To je normálně pravý let prostě. Slavu. Ojta, kega. Ojta, kega. Ojta, kega. Ojta, kega. Ahoj. Čau, pičáku. Jak koťátko prostě. Hele, a pička už se tam děde. To je dokonalý, jo. Dělám marketing tomu hračkářství. Maple 3, přírodní, originální, biologická, organická bublinková voda. Právě teď tady jdu do Jardin Botanic Gardens. Je tam čínská a japonská botanická zahrada. A tady po tebe něco mám? Jestli červíky? Mám tady ještě kobylečky. Ty jsi miláček. Tohle to je brutalitka. Sedátko. Přesně pro mě. 12 znaků. Hello, what a wonderful place this is, don't you think? I love sitting here and watching all the activity. Excuse me, dobrý den, máte rhododendrony? Jsem si tady k tobě lehnul. To jsi? Vyšší travičku. Neboj, to je zdravá. Ty máš krásný. Ham. Cože? Odvaha je od toho, aby jsme zažili věci, které jen tak nezržujeme. Může člověk normálně projít, jo? Pojď. Čiklánku, čau myško. Ahoj, vy jste tady dvě. No, jste krásný žabičky. Ty jo, a další nádherná žabinka. Čau, kobylko. Wow, tak tohle, to je absolutní paradise. Čínská zahrada. Oh shit. Tak to jo, tohle je bombastický. Tohle je bomba úplně. Ej. Našel jsem to. Úplně skrytá za vším prostě, víš co. Ty kráso. Chrám prostě moudrosti, kreativity, kultury, oh shit. A 1% baterky na telefonu, tak to si užiju ve svém srdci. A tamhle to ještě pokračuje. Wow. Tohle, to je úplně bombastiko, fantastiko teda.